Yo, čus! Takže zdravím tě, Level Games. Počkej. My tu do našeho Let's Playe. Shakes and Fidget. Yeah. Sedím v opuštěném městě, na terase v ruce cíl. Takže jsme na F9. Blbá mouka skurvená. Daleko za obzor. Nechci domnění, že je život na hovno. Sedí ucho. No a vrhneme se hned tu na postavičku. Level up. Abych se tak přestal chovat. Sakra, jsem v boji, sakryš. Nevím, jak to zachránit. Cítím, no. Jak za můj život nahánit. Ale já sám jsem si vybral tuhle cestu. Zbyl jsem jenom já a hromada mých textů. Dobrý. Co lidi vejdou, tak i hned odejdou. To hodím do záchodu. Zbytečně to nebudeme tu hrotit. Takže brnění. Jaké máme teďka na sobě? Měl se podívat. Něco mě říká, abych se nebál. Síla, ale má spod zemí, no, takže, ale nevím, aspoň, nebude to něco dobrýho? Jody, to bylo, není to za gol. To by byla hala, ale já mám jenom jeden, jako. A kámo, to bylo za gol, ty, tak to by byla hala, já bych operat. To byla bomba. Říkám bomba, jako komba, jak má defakty James Bond se posral, jestli je problém se mnou. 119, pojď. Často dohání k zamyšlení, zda je vůbec tohle normální, možná to přehání, jo. Možná mám poslání, super. Posrání, a kdo mě zachrání, jsi všiml, že ta webka se už nějak neseká, že jde to, ukaž, jsem tu, ok, takže někdo mi tu píše dovolená, jiný pracha. Dva moucha. Koko zkusíme. Já bych to chtěl sundat, tyjo. 18. podle mě to vždyť měl sundat, 18. věž. Co to je nějaká smula, se mi to furt nedáří sundat. Ty vado, je skoro nic neberu, to je. Vždycky si byl o hodně víc. To je smůla. Ach jo. Ty jo, kolik mám už? 6000, 4000. 31, ty jo. Za získaných přátel, za týhat přátelství. Musím se devího se zamakat na tom albumu, tyjo. Tuka, co mi chybí? Tyjo, kolik mi toho chybí? Nějaké tu. Tady mi chybí? Ne? To je zajímavé, tyjo, ten album, to se mi líbí. Ten se tak pořádně do něj ani nikdy nedíval. Ještě mi chybí 19%, takže, nebo 18, takže by mě zajímalo, co mi tam kurde chybí. A co tam mají? Co tam mají spod zemi? Jo, to bylo v podzemku, desetí, třetí, v tom desátém, to jsem byl třetí z deseti. Ještě pamatuju, a i tohle je desetí z deseti, osmém. Tyjo, to je tež, to je pan temno, první desatý z deseti, desatý, to nebylo, ale to jsou teďka všechno z desatý z deseti, desatý z deseti, jo, to jsou všechno z desatý z deseti, tohle. Bude to mega, stejně jak mega být, co dělal, dělá, vážně ho dělal, je to jen sample, a ten, kdo to nechápe, tak ten nebyl. Je, to bylo v tom, nebyl to, to bylo v cirkusu desatý z deseti, tohle, co? Si tě pamatuju. Ty hodně mi tu chybí, ale neříkám, že jo, ale celkem dost. A tady jsou podzemka. Jedna. Ale tohle bylo 1, 2, 3, 4, já nevím, kdo jde. Neviditelná hrozba.
To je kolika, to je to 4... To je 45. Tohle to. Nebo v kolika to tu máme? Je 45. Já si to překlika, to najdu. Jo, je to tu dobrý. Takže jde vidět, že toho chybí celkem hodně. Ale mi tu ještě jsou cenosti. To mi chybí. Já nevím vždycky, co mi chybí, to je strašné, ty. Aha, tam mi chybí epiky, o. Všechny epiky, které jsem měl. Zajímavé. A zbraně. Luky. Všechny epické luky, které jsem musel někde sundat. Mi chybí, vuvuzela mi chybí, vuvuzela musím sehnat. Tu mám všechny zbraně a meče, vuvuzela musím jít sehnat vuvuzelu. To bude na nějakých malých postavách tohle. To může chybět. Chybět ty, vůzela. Já nevím, co tu chybí na balečníkovi. No. Musím sehnat vůzelu, ty. Vůzelu musím najít, ty vado. Na kolika to jsem na pozice? Ty, já musím najít vůzelu. Skáču na vůzelu, dobré, jdem dál. Nebudu hledat vůzelu. OK, takže... bychom mohli zkusit někoho, kdo nemá zvíře, no, tak bychom sundat měli. Nebo ne. Jo, dali, dobrý. Až tak jsme na tom dobře. Zkusíme si to dát boj, tak si prdele. To je jiný boj. Ty vodo. OK. A je špatná zpráva, musím zrušit hospodu, bo se jinak mi dostanu tu. Asi mě ho nesundám. No, takže to bylo stejně zbytečné. OK. Tu jsme měli něco? Výdrž 6. OK. No. Ještě tu můžem. S12. Ne. To je luxusek, když byste chtěli, co? Toho z toho jsem... Mám hucha furt. Tady já tuto školu jdu. Síkorka, vole, na síkorku, za ptákama. Takže to vidíš, kam já jdu. Bohužel. Nějaký chytrý student jsem zase nebyl. A ta mucha mě sere hodně. Drž. Nula. Je. Drbo. No, super. Kuka.
teď jíme 10 minut, jo? Ty jo. Počkej. Tady ještě. Podzemí. Co se tady vůbec nedává, ty podzemka? A ten by se viděl luxusně, kdyby byl na 300 nebo na všechno, a naštěstí, hej. Podejte mi nějaký tabak. Chci se zase zeptat, doporučte mi nějaký tabak do vodní dýmky, jestli byste mohli, děkuji. Podejte mi. Tady se. Takže mi můžete poradit. OK, takže mi sedí nos. To bude od tohoto videa všechno, já se s váma loučím. Já se s tebou loučím a čau čau.